Ahoj, přečtu vám pohádku o kuzátkách. Byla jednou jedna stará koza a ta měla tři kuzátka. Žili spolu v malé chaloupce. Jednoho dne koza povídá: Moje malá kuzátka, musím jít do lesa pro nějaké krmení. Pěkně za mnou zavřete a nikoho do chaloupky nepouštějte. Mohl by sem přijít vlk a ten by vás sežral. Kůzlátka mamince slíbila, že nikomu neotevřou. Maminka vzala nůši na ramena a odešla. Dlouho to netrvalo a někdo zabouchal na vrátka. Kdo je to? Ptala se kůzlátka. To jsem já, vaše maminka, kůzlátka děťátka. Přišla jsem z lesa a nesu vám krmení, zaskuhral vlk. Kůzlátka ale neotevřela. Poznala po hlase, že to není jejich maminka. Jdi pryč, ty nejsi naše maminka. Ta má líbezný hlásek a ne takový drsný, jako máš ty. Vlk utíkal ke kováři a povídá: Kmotře kováři, upilujte mi kus jazyka, abych měl jemnější hlas. Prosil vlk kováře a ten to udělal. Za chviličku byl vlk zase u chaloupky a tloukl na vrátka. Kůzlátka děťátka, otevřete vrátka, jsem vaše maminka. Přišla jsem z lesa a nesu vám krmení. Kůzlátka poslouchala a zdálo se jim, že hlas se podobá hlasu jejich maminky. Ale potom si vzpomněla, co slíbila a řekla: My ti nevěříme. Ukaž nám do klíčové dírky svoji tlapku, abychom viděla, jakou ji máš. Vlk ukázal svoji chlupatou tlapu. Kůzlátka se začala smát. Ty jsi lhář, ty nejsi naše maminka. Ta má krásnou bílou nohu a jemná bílá kopítka. Jdi pryč, ty jsi vlk. Vlk se zaškaradil a odběhl k pekaři, aby mu pomazal tlapu těstem. Pak zase utíkal ke kmotru mlynářovi, aby mu na těsto nasypal mouku. Netrvalo dlouho a byl zpátky u chaloupky z kůzlátky. Přistrčil obílenou tlapku k oknu a zaklepal a jemným hlasem volal. Kůzlátka děťátka, otevřete vrátka, jsem vaše maminka. A přišla jsem z lesa a nesu vám krmení. Kůzlátka uviděla bílou tlapku a uslyšela jemný hlas a zvolala. To je naše maminka, té otevřeme. A byla by to udělala, už by otevřela, kdyby se v tu chvíli nevrátila jejich maminka a vlka nevyhnala. A zazvonil zvonec a pohádky je konec.